ako druhú šťavu si pripravíme zelenú šťavu. A teda zelené šťavy sú naozaj moja srdcovka, pretože milujem listovú zeleninu. Ale nie úplne ako čisto zeleninové šťavy. Takže si tam vždy dávam niečo sladké, ako napríklad hrušku, jablko alebo kyslú limetku. Nebo třeba môže byť i pomaranč, že? Môže byť pomaranč, samozrejme. A ještě teda, když ti do toho skočím, tak my už použijeme odšťavňovač po první šťávě a pokud si chcete třeba na detoxu udělat šťávu další, úplně jiné chuti, tak stačí propláknout čistou vodou, nechat puštěnej, ono se vám to propláchne, samozřejmě něco tam zůstane, ale je to lepší, než to celý rozdělávat, znova dávat dohromady a můžeme jít na další šťávu. Pustíme odšťavňovač a začneme zase tím měkčím, což je okurek tentokrát, ten pouští hodně šťávy. A já mám ho nakrájenej tak, že mi tam nevleze kvůli tomu předělu, který to zároveň pomáhá rozdělat. Pomáhám si šťouchadlem, aby mi to tam krásně vlezlo. A kombinuju stonkovej celér. Zase nedávejte tam všechno úplně naraz. Půlka jabka, šupy tam. A jedeme zelený listy, můžeš je tam narvat všechny naraz. Žádný problém, ani se nepotřeboval šťouchadlo, protože ten skvělý šnek si to vezme rovnou celý sám. Takže prošťouchneme to jabkem. Přidáváme dál, pomůžu si. A počkáme, dáme šťávu. Zapomněl jsem na limetky, takže dám tam limetky. Limetky bez šupky? Limetky bez šupky, pravda. A vezmu si zase listy. Zase tam všechny krásně takhle dám. A jedou sami, já jsem z toho úplně nadšený, když to vidím, jak to tam krásně vyjede. Půlku okurku. Hruška. A někdy se stane, když používáme hodně z listy bylinky a mají dlouhé stonky a podobně, může to být i ananas, tak se může stát, že vlastně ten odpad se začne ucpávat a potřebuje prožďouknout. Proto máme ten kartáček s háčkem na druhé straně, zastavíme odšťavňováč, povybereme to, co se nám tam zaseklo. A můžeme pokračovat. Zatlačím pořádně. A to je taky důležité, někdy se může stát, když máme tvrdší ovoce, tvrdší zeleninu, tak nám zůstane nahoře, proto to šťoukadlo a je potřeba to pořádně protlačit, až se dotkneme toho vršku a víme, že to tam je, tak jak to má být. Luka nakrájela i půlky okurku, krásně si to bere samo. A teď ještě před dokončením tam dám zbytek, promiň, zbytek všech listů. A to dělám proto, aby potom, co to další to tvrdý, mělo to možnost promáčknout dál dolů. Protože ty samé listy, když je třeba poslední, tak už sám to nebere. Ale když mu pomůžu jabkem. Můžeme hruškou, celerom. Tak a je to. A necháme úplně doodšťavovat. Mňám. Ale ten celer. Ale ten celer. A je masakr. Mně to chutí. No, mě to taky chutí.